Hezký den dámy a pánové, dnes je středa 27. října a od mikrofonu za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší seance se na trzích probíhala relativně v klidu, vidíte, že nám ty indexy v Americe plus minus stagnovaly, tam ty růsty byly opravdu minimální. Desetinka dvě v případě těch hlavních třech indexů amerických, no a v Evropě to rostlo trošku více, DAX nějaké procento nahoru, e, francouzský index nějakých osm desetinek, španělský nějaký 9, takže uh, tady jsme rostli trošku více. Uh, co se včera řešilo znova, tak uh, samozřejmě především výsledková sezóna, která uh, se teda naplno rozjela tenhle ten týden. Uh, včera ještě trošku byly dozvuky uh, na tom Facebooku, který teda přestože v těch aftermarket hodinách um, v těch aftermarket hodinách předevčírem rostl, tak poté, co otevřeli americké burzy, tak začal ztrácet a v jednu chvíli se propadalo snad to více než 5%, jestli se nepletu. No 5,8% nakonec jsme uzavřeli nějaký, řekněme, 3,9%, nějaké 4% v mínusu. Takže tady nám ta korekce eh, pokračuje. Eh, Facebook začíná vypadat docela, docela zajímavě. Musím přiznat, že bych se nezlobil, kdyby ještě trošku více vyklesal. tam bych možná uvažoval o nějakém navyšování, ale zatím, zatím na to nesahám. Um, takže tohle byla jedna z věcí, která včera stála za pozornost. No a potom ty earnings skoly, které přicházely, měli jsme tam, teda ty výsledky, které přicházely, měli jsme tam třeba Lockheed Martin, který to teda včera docela kvalitně schytal. Můžete <laughs> to snad tu svíčku. Tohle je včerejší svíčka na Lockheed Martin. A když se podíváme, <coughs> na tu seanci, tak včera jsme byli dole až o 13%, nakonec nějakých minus 17-12% po zveřejnění teda těch hospodářských výsledků, které zjevně <laughs> překvapily. Tržby meziročně pocit sekvenčně klesaly a jo, na nějakých 16 miliard ze 17,2 klesaly i meziročně teda ten net income, řekněme, plus minus byl uh, podobný, ale mám pocit, že ten koncenzus taky úplně nenaplnil. Každopádně uh, ten biznis jim zdá se uh, trošku zpomaluje a i ten management uvedl, že jednak teda katli svůj výhled na letošek a na příští rok a taky uvedli, že budou muset znovu vyhodnotit ten svůj pětiletý business plán. Um, hold. Žádné války, takže zdá se, že, že ta poptávka není tak velká. Což je samozřejmě dobře. No, takže tohle byla věc, která včera, tohle byla akce, která to včera docela schytala. Z dalších věcí, co potom přicházely výsledky, tak reportovali už Aftermarket, reportoval Google svá čísla, který zase prostě jako famozní čtvrtletí se podíváme na ten net income, teda té tržby nějakých 65 miliard, jo, sekvenčně rostly o také 4 miliardy, necelé 4 miliardy, meziročně taky nárůst prostě o 41%, to je šílená číslo pro takhle velkou společnost. Net nějakých 17 miliard, tam marže nějaký 26%, ty marže by se měly pravděpodobně výrazně rozšiřovat v těch nadcházejících kvartálech. Facebook opravdu dělá všechno pro to, aby, aby aby, aby zakryl to, že je monopol, ale moc mu to nejde. Prostě to, to, to je prostě strašná cash machine tady tohle. Takže velmi dobrá čísla v aftermarketu, ty akcie mám pocit, tak nějak se držely bez nějakých větší změn. Teďka je taková věc, mám pocit na tom trhu, že přestože třeba některé ty velké společnosti překonávají ta očekávání nebo minimálně naplňují, tak ty akcie se až tak moc nerostovaly. Jakmile nějaká společnost to očekávání nenaplní, tak ty ztráty jsou z toho docela velké. Takže u těch technologických firm tam se to zatím docela daří. Zase i další věci, které deportovali, tak Microsoft. <kly> Taky fantastické čtvrtletí, ta akcie se hnula minimum, nějakou, nějakou procento, možná procento a půl. 17 miliard netinkám, 45 miliard na tržbách s tím, že ten cloud jeho rostl na nějakých 17 miliard dolarů, na no, 17 miliard dolarů, už to tvoří 37% z těch celkových tržeb, takže za Amazonu se skutečně postupně stává spíše cloudová, uh, cloudová společnost, protože ten růst je, toho Azure je jako velmi silný a asi jenom tak nepoleví. Takže taky velmi, dobrá, velmi dobré výsledky od, od Microsoftu. Uh, měli jsme tam ještě vizu, mám pocit, reportovala taky solidní čísla uh, v objem těch plate prostou nějakých 17%, mám pocit, zvýšili Uh, Dividendů o nějaký 17%, net income 3,5 miliardy, revenue 6,5 miliardy. nárůst meziročně o nějakých 28%. Um, a v těch dalších pětem ještě Twitter, mám pocit, byl docela zajímavý. Který reportoval taky svá čísla, velmi jako solidní výsledky. Uh, Počet uživatelů jim rostl nějakých 5 milionů na 211 milionů sekvenčně, takže takže jo, ty, ty techy vypadají docela dobře. Um, až na tady ty snapchaty a Facebooky, kterým jako komplikuje život Apple, ale že by tam byly nějaké jako silné růsty po tom zveřejňování výsledků, to se úplně říct nedá, ještě AMD taky deportovalo, vlastně jsem si vzpomněl, taky fantastické čtvrtletí, meziroční nárůst 54% na tržbách, no vlastně, marže se jim, hrubé marže se jim zvyšují, no, tam všechno jako taky moc pěkný, takže ta hodně vysoká valuace na AMD drží. Nějak víc se to jako, no teď, se to, teď se to samozřejmě zvýšilo v těch minulých dnech, ale potom včerejšku, potom včerejšku drží a protože ta čísla jsou jako taky velice dobrá, takže. Zatím ta výsledková sezóna vypadá docela dobře, mám pocit, že jsem četl nějakou statistiku, že snad 80% firm zatím překonalo očekávání, co, co reportovalo, takže pak se na to ještě podíváme podrobněji příští týden, kdy až teďka skončí ten týden tak s Tomášem zase máme v plánu udělat uh, povídání o trzích právě výsledkové sezóně, Tomáš si klasicky připraví ty svoje poznámky skvělé a pak se o tom ještě pobavíme trošku, takže se na to podívám trošku více do detailu uh, někdy v průběhu toho začátku, myslím že minuleho, uh, příštího týdne No tolik tedy k té výsledková sezóně, která zatím teda vypadala docela fajn uh, Z dalších věcí, co mě tady zaujaly, tak uh, Včera jsme se bavili tady o konstruktivním a upřímném telefonátu mezi Janet Lanovou a čínským vicepremiérem. No tak dnes se dozvídáme pro změnu, že americký úřad FCC čínskému operátorovi China Telecom zakázal působit na území Spojených států. Takže, takže on, ono, on tam sice moc aktivit nemá, ale zrovna jako pozitivní signál to úplně nevysílá o nějaké stabilizaci vztahů mezi těmi dvěma zeměmi. I když za mě je to naprosto pochopitelné, že to udělali. A, takže taková zajímavost. Další věc, co velice zajímavá, čínské autority podle Bloombergu řekli šéfovi Evergrande, že má závazky vůči těm svým věřitelům hradit ze svých vlastních zdrojů. Jo. Takže to je taky docela zajímavá záležitost. Samozřejmě ještě než začne nějakým způsobem vláda být aktivní, tomhle segmentu a nějak ho zachraňovat, že on na to nemá dost peněz, e, tak, e, tak chtějí asi dát najevo jasně, že, že potrestají tady ty miliardáře. E, obzvlášť tady tenhle, ten, ten šéf Evergreen byl docela jako, jako, chytrý, protože si vybíral nějaké docela velké dividendy ještě v tom minulém roce, mám pocit, takže takže bude muset splatit asi zpátky. Uh, Přesně jenom to je taková nabídka, která se úplně asi nedá odmítnout jo, v tečně. Uh, to vypadá, že to také společnosti s rušením uh, neomezeným, asi tady tohle, tyhle ty developeři. Takže podobné zprávy asi budou přicházet ještě, ještě uh, od dalších u dalších těch developerů. Um, no a pak mě ještě zaujal jeden článek, uh, to bylo na Nikkei. A ten byl o tom, že Morris Chang, což je zakladatel TSMC, údajně teda na nějaké, včerejší, na nějaké konferenci řekl, že plánovaná investice americké vlády na rozvoj semiconductor industry v té výši 52 miliard dolarů jsou příliš malé na to, aby cokoliv změnili. Podle, podle Changa prostě vybudovat kompletní supply chain v Americe, což jako Amerika říká, že by chtěla, tak je, je podle jeho, názor názoru nerealistické a to i kdyby USA investovala třeba stovky miliard dolarů. Jo. Chang tady na obrázku uh, byl šéfem TSMC strašně dlouho, on to založil v podstatě až do roku 2018, byl, kdy odešel potom do důchodu, takže uh, jaký komentář od prostě člověka, který asi úplně ví o čem mluví. Jo, tam, Problém u toho, u toho uh, je vlastně prostě ten, že, že, je celé víceméně soustředěné v té východní Azii. Takže přesunout to nějak do Ameriky je prostě, by bylo prostě extrémně nákladné. Odeště mluvil bylo o tom, že ta snaha je spíše jako osobním osobními cíly nějakých jednotlivců, nevím, o kom přesně mluvil, jestli uh, o politicích nebo lidech třeba z Intelu, ale taky taková jako zajímavá poznámka. Tak, uh, takže tolik k tomuhle. Jinak, když se podíváme na makro za včerejšek, tak uh, včera jsme tam pár věcí. Pár věcí měli, byl tam Richmondský Fed Index, ceny nemovitostí v Americe rostly do 19,7%, čekalo se 20,1%, ten růst je stále velmi silný. Spotřebitelská důvěra rostla, prodej domů v Americe rostly, jo, ta čísla vypadala docela dobře, ale trh ani zase až tak moc nereagoval, protože včera to opravdu bylo všechno hlavně zase o, té, o, o těch earnings. Situace na Forexu vypadá následovně po včerejšku, euro dolar 1.16, tady žádné změny, Libra stejně, jo, ty, ty, ten FX je, je, velmi klidný teď v těchto dnech. Takže Australan, Novozelaňan, Kanadě, Kačka, jo, tam žádné změny. Zda to 1788, stříbro 24 dolarů, ropa se taky drží plus minus kolem těch 84, tohle je SNP a Bitcoin se nám taky tak nějak jako drží v nějakém bočním trendu na tou 60 tisícovou hranicí. Ethereum 4200, 300 momentálně už téměř. Nad Gas 6 dolarů. Jo, tady se toho zase až tak moc neudálo. Tak, co se týče dneška, tak opět to bude hlavně o té výsledkové sezóně. Tady v tom kalendáři máme dnes třeba Boeing, Ford, General Motors, Coca-Cola, McDonald's, Bristol Myers. Tam máme Spotify, Teva, eBay a, a další společnosti. Takže. To zase zajímavá, zajímavá sance v tomto ohledu. A hled, z hlediska makrokalendáře, dnes tam máme obinávky zboží dlouhodobé spotřeby v Americe. Máme tam uh, zasedání Bank of Canada, která by měla ponechat sazby bez změny na 0,25%. Jsou tam zásoby ropy ve Spojených státech a to je víceméně všechno. Tak. Pojďme se podívat ještě na. Teachers. Ty dnes vypadají naprosto v klidu, žádné velké změny v Americe ani v Evropě. Na bondech myslím taky, ta situace docela stabilní, 1,62 u těch 10 letých splatností, takže čekáme zase na další korporátní čísla. mě všechno a jdeme se podívat na vaše dotazy. Ahoj Jaro, jaký máš názor na uran? Poptávka po uranu ze, ze strany jaderných elektráren je stabilní. Důvodem růstu je tedy, jak to chápu, spekulace na významnější roli jaderných elektráren v budoucnu s ohledem na emise. Co jsem se tak díval, tak celosvětová spotřeba této komodity by měla stoupnout o 80 do roku 2040. Například fond ETF Global X Uranium vydělal 83 Jaký je tvůj názor, investoval bys nebo investuješ do něčeho takového? Tak uh, neinvestuju. Když jsme tady měli nějakou dobu zpátku, ten, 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 už bylo, to už bylo měsíce, to ještě předtím, než to začal růst, nějaký dotaz na ty uranové těžaře, Kazatoprom, to prom, jak se to jmenuje, tak jako na velmi krátkou dobu jsem nad tím přemýšlel, ale nakonec jsem to uh, uh, neudělal a, uh, a teď už to rozhodně jako nemám v plánu, protože ty uranové společnosti, uran jako takový, samozřejmě vydostly hodně, takže tam je prostě problém v tom, že tohle je strašně, ten uran má strašně dlouhý cyklus jo. a jako investovat podle toho, že někdy v roce 2040 se očekává u 80%, tak to úplně není můj styl. Jo. A navíc teda samozřejmě ty ceny uranu jako hodně vyrostly, takže si myslím, že teď už ten vlak taky trošku ujel. Jo. Když se podívám na ty uranové futures. No, tak tam byla nějaká korekce. Jo, přesně jak jste psal, souvisí to s těma emisama, s tím, jak týká hodně vyrostlící energii. energii. Teď mám pocit, že i Francie něco zahlásila, že chtějí budovat nějaké elektrárny, nebo že chtějí aspoň, ne, to možná ne, ale něco s těma jadernými elektrárnami, že chtějí, aby to byla nějaká jako, součást té energetické politiky. Takže možná se ten sentiment vůči uh, těm jaderkám začne trošku otáčet. To, na to se mi úplně nechce moc spekulovat, ale jo, to je všechno, říkám, dlouhý cyklus. A ta situace se zase může velmi jako změnit po té, co řekněme, ta energetická krize trošku odezní. Takže moc mě to naláká, jo, tady tohle. A obzvlášť po tom růstu, který jsme si prošli v těch, v těch minulých měsících. Takže úplně, se na to nedívám. A když začne trh padat, tak Tesla bude padat extra. Vzpomeňte si na má slova, Zbiněk. No, tak Zbiňku, jako to není moc kontroverzní statement. Jo, tady tohle, to myslím Jasné všem. Tak, dobrý den, jaký máte názor na akcie Deutsche Lufthansa a Rolls-Royce? Obě jsou zaměřené primárně na leteckou dopravu, která je v krizi, čiže mě by zajímala dlouhodobá investice, minimálně rok, nebo dva. Děkuji za vaše videa. Tak Lufthansa, Lufthansa jsme tady měli nedávno, ten Rolls-Royce, už jste se na něj dlouho neptali, ku podivu. Já jsem pořád jako, jak Euh, nějak jsem se na někdy si díval, ale už se ani co ně tam. vím, že tam měli nějaký problémy prostě a teď se jim to snad nějak daří jako řešit. Uh, všiml jsem si nějak Twitteru, že ty akce Rolls Royce rostou. Uh, ale jako názor na to firmu nemám žádný, protože jsem se na ní nikdy nějak jako víc detailně nedíval. Měli hodně velký ztráty, mám pocit v těch, v těch minulých letech, ale teď snad, jak vypadají ty výhledy. No, teď už se vypadá, že mají být ziskový leto za příští rok nějakých 400 milionů. Což uh, už byl nějaký, řekněme, 25 násobek. 25 násobek presedných u toho, u toho roku 2022, což samozřejmě, pokud by tam ty zisky rostly trošku více, tak už by to mohlo být zajímavější, na miliardě už by to byl 11 násobek. Ale jako názor, jo, žádný, nemůžu to nějak komentovat, protože úplně to nesleduju. Ale vím, že je to oblíbená, oblíbená akcie. Tak. Berkshire Ačkové akcie 50% plus v aftermarket. Wow. Mikeshi taky jsem, taky jsem viděl. A na Twitteru jsem našel tady tohle. Nějaký ubožák, teda nebožák. Teda, <laughs> nějaký, nějaký uh, Člověk prostě koupil tři akcie, zdá se, v aftermarketu za 661 tisíc dolarů, takže asi nakupoval za, za market a trošku, trošku mu to ujelo, jo. takže samozřejmě ta cena půjde dolů jo. A, a ten člověk, který to nakoupil, asi nebude úplně, úplně, úplně šťastný. No. Nevím, Nevím co, co, co se stalo, ale určitě ta cena nebude tak vysoko, až otevřeme. Tak. Dobré ráno, Jardo. Teva klesla, reportovala slabší výsledky, nebo jaký byl důvod? No, Teva včera byla docela zajímavá, já jsem se na to díval. Um, výsledky nereportovali, ty reportují dnes. A včera se propadly, na nějaký 7% nebo něco takového. A jako nic moc jsem nenašel k tomu, skoro vůbec nic. Jo. Nějaké spekulace o nějakém možná settlementu Johnson Johnson, uh, že nemusel být tak jako dobrý, jak byl u té opioidové aféry, um, jsem viděl, ale jako to se mi úplně nezdá. Uh, pak nějaké spekulace, že mám pocit, nějaký výrobce generik měl nějaké slabší výsledky, ale to by klesaly i ty ostatní segmenty, tak nevím, no zajímavé. Je to den před earnings, tak uh, že by nějaký insider, že by někdo něco věděl, uvidíme. Uvidíme jak to, dneska, uh, jak to dneska dopadne. Ale nevím, co to způsobilo, ten ten propad. Nebo se možná někdo zbavoval pozice, protože musel, těžko říct. Těžko říct. Tak jo, to je všechno od vás, takže děkuji za vaše dotazy, pište dál. Ale uh, já tady vlastně zítra ani v pátek nebudu. Takže se uslyšíme znovu až v pondělí, takže uh, máte na další dotazy čas a ještě prosím vás jedna věc, co jsem chtěl zmínit Poprosil mě o to uh, Jirka Tileček pořád hledáme uh, člověka na tu naší junior pozici analytickou takže pokud máte zájem tak nám pošlete CVčko kariéra XTB, tady by to snad mělo být, ne? Jo, tady to máme. Jo, tady je tady je ten inzerát, takže rádi vás tady uvidíme. Pokud se vás zajímají finanční trhy, um, tak dejte vědět. Jo, super, takže od mě všechno, uslyšíme se zase až v pondělí, mějte se krásně, užijte si prodloužený víkend a naslyšenou.